Vím, že jsem na tomhle videu přesvětlený jako hovado a vím, že v tuhle chvíli nemám ještě přesně 15 000 odběratelů, ale musel jsem to předtáčet a musel jsem trošku improvizovat, takže se za všechno omlouvám, ale myslím si, že se to dá přežít a vy si teda užijte video. Zdravím všechny, moje jméno je OG, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme speciální video za 15 000 odběratelů. Videa tohoto typu na tomhle kanále nejsou vůbec nějak častý a je to opravdu výjimka, když se natočí něco takovýhle. Ke všemu, když dneska to bude Q&A, questions and answers, což jsou otázky a odpovědi. No shit, Sherlock. Ale bude to seriózní, nebude to jako ty asky, který jsem točil vlastně doteďka, minule. Samozřejmě ty ještě budou pokračovat, protože nějak tak to mělo úspěch, ale to zase až při jiném speciálu. Tentokrát totiž budu odpovídat čistě seriózně, nebudu si z toho dělat úplnou prdel, pokud to teda půjde. A budu se snažit odpovídat upřímně a já už zase nevím, co melu. Vrhneme se radši na ty otázky. Požádal jsem vás, abyste mi psali seriózní otázky. Tohle to přišlo. Díky. Vážím si toho. Všem moc díky. I tobě, Pepo. Tobě taky děkuju. Půjdeme trošku hloubš do těch komentářů a pokusím se najít nějakou seriózní otázku. Překvapilo mě, že tady mám přes 250 otázek, když ještě sečtu YouTube i Facebook, tak je tady snad přes 350 otázek. Takže jsem moc rád, že jste přispěli a že bude z čeho vybírat a teď teda na některý zodpovíme. Kdy jsi začal hrát Clash Royale, se ptá Matyáš Kosek. Clash Royale jsem začal hrát už když to ještě nebylo vlastně na obchodu Play. Já jsem totiž hrál už ty APK verze, což vlastně, že jste si stáhli. Stahoval jsem to, mám pocit, ulož to vždycky. A když už to bylo na obchodu Play, tak jsem byl snad nějaký level 5, takže jsem měl moc pěkný náskok. A je to teda snad, mám pocit, leden 2016, takže teďka už by to mohlo být snad něco přes rok. Když jsi začínal v Clash Royale, tak jsi si hned kupoval Jemmy? Nebo Gemmy, Jemmy se mi strašně nelíbí, já bych rád říkal Gemmy, ale já nevím, jestli to správně, ono. Počeštíme to a budu říkat Gemmy, jo? Gemmy jsem si poprvé koupil až někdy snad před čtvrt nebo půl rokem a to poprvé jsem si Jemmy koupil, když byla special offer. Na tohle téma už jsem tady viděl hodně otázek a strašně moc z vás lidí zajímá, kolik jsem dal do Royálka, jestli jsem rád, že jsem to do toho dal a takhle. Budu k vám úplně upřímný, když to všechno sečtu, tak jsem do Royálka dal 800 korun, ale všechno jsem to koupil, nebo všechno koupil, všechno jsem to dal do special offerů. Protože kupovat si Jemmy normálně, kupovat si Jemmy normálně v shopu, to se opravdu nevyplatí. Proto já, když už tady něco koupím, tak si vždycky počkám na nějakou special offer, když už se to konečně nějak tak vyplatí. Kam by si to chtěl dotáhnout s YouTubem? Můj dřívější sen byl vždycky 1000 odběratelů, potom se to posunulo na 10 a teď, když už mám teda těch 15 000, tak můj největší sen je samozřejmě 100 000. Ale to už je zase, to už je sakra hodně daleko, tohle číslo. Takže může to zabrat třeba i rok, dva, tři, čtyři roky, než se tam vůbec dostanu. Máš nějakého domácího mazlíčka? Domácího mazlíčka mám tamhle vždycky, když točím tamhle webku, tamhle sedím u kompu, tak tamhle je vidět terárko. A ne, nemám hady, není to akvárko, takže nemám ani ryby, ale mám pískomilku, samičku, jo. A už jste ji mohli vidět ve videu s Fivkem, který vám vyskočí tady někde takhle na kartě. Jak ti napadla přezdívka? Přezdívka Ogi. Tady to je snad úplně nejaskovanější otázka, nejptanější, nejžádanější otázka. A přezdívka Ogi, to jsem samozřejmě už takhle dostal snad ve všech ascích. A obávám se, že do každého asku teďka říkám jenom odpověď. Ale vzniklo to tak, že jsem se koukal, myslím si to teda, že to vzniklo tak, že jsem se koukal na seriál Kdo přežije, nebo to je reality show, takhle, reality show. A tam byl nějaký kmen, který se jmenoval Ogacor, tohle to slovo se mi asi nějak zalíbilo,
tak jsem se potom v Clashku pojmenoval Král Ogakor. A potom jsem si to zkrátil na Ogi a svůj kanál jsem pojmenoval TheOgi.cz. A potom jsem to zkrátil a už teďka asi čtvrt půl roku tady mám jenom Ogi, takže je to, nedává to asi moc smysl, ale takhle to asi nějak vzniklo. Chceš jít do nějakého Clash Royale týmu, případně do jakého? Nemyslíš si, že když jsi úspěšnější youtuber, takže ti nabídnou nabídku přednostně? Na tady to bych rád tvůj názor slyšel. Takhle, samozřejmě vím, že třeba bylo to mistrovský České republiky v Brně, na který jsem se bohužel nedostal, ale chtěl jsem tam. Tenhle rok bych tam být měl a mohl být. A jediný asi takový tým, známější pochopitelně a o kterém já vím, protože se o to už až tak úplně nezajímám, je teda eSuba, která zastupuje strašně moc her. Jednou z nich je teda i Clash Royale, kde mají teda takový svůj tým. A rozhodně, když by byla možnost, tak bych toho zase využil, ale potom se po mně zase bude požadovat, abych třeba jezdil na ty turnaje a to už zase je trošku problém s tou dálkou a tak. Kdo byl můj YouTube idol? Zase otázka, kterou jsem tam četl hrozně mockrát, ještě ve stylu, kdo mě inspiroval nebo kdo mě motivoval k natáčení a já vlastně nevím. Já jsem své úplně první video jsem natočil asi před 3 rokama a bylo to video, kde jsem natáčel zvířata prostě, jo. Tamhle jsem viděl pobíhat takhle třeba holuba a já jsem ho prostě točil, úplně hotovej. Nebo v televizi běžel film, tak jsem vzal mobil a natočil jsem 5 minut z toho filmu. A pak jsem na YouTube nahrál video a pojmenoval jsem ho záběr z filmu. Já nevím, kdo mě ani k tomuhle mohl inspirovat, já prostě jsem se rozhodl, že to zkusím. A začal jsem nahrávat úplný shity a prostě lidi to začali sledovat, takže díky, ale nechápu to, nechápu. Hrozně moc lidí se ptá, jestli budu natáčet i jiný hry. Jiný hry jsem plánoval. Plánoval jsem je, jako že bych byl něco jako takovej všestranný let's player, prostě že budu se držet Clashka i Royálka, ale že třeba jednou do týdne k tomu ještě vyjde nějaký video úplně z náhodný hry. Samozřejmě běží mi tady ještě GTAčko, který z toho vyšly asi 3 díly teda, ale jako furt to beru jako aktivní série, do který budu neustále ještě přispívat nějakýma videama teda, ale prostě Clash Royale a Clash of Clans jsou u mě nejsledovanější, můj kanál na tom vyrostl a na tyhle hry jsem prostě nějakým způsobem už zaměřený, takže nevím, jestli bych pokračoval ještě v jiných hrách, ale jednou k tomu určitě dojde, protože žádná hra není slavná a oblíbená nekonečně dlouho. Hodně dlouhý příspěvek, dlouhý komentář s hodně otázkama, ale je to inteligentně napsaný a myslím si, že na tohle seženu i odpověď, takže tohle to si přečtu. Nebudu to psát do více komentářů, tak máš tady víc otázek v jednom. Za prvé, co si myslíš o tom, že Supercell neustále zhoršuje a zlepšuje karty v Clash Royale? Můj názor na tohle je ten, že je to jedině dobře, protože ta hra se musí nějakým způsobem balancovat. A kdyby to zůstalo třeba jako u těch Elite Barbarianů, že by je hrál úplně každý. A potom je tady třeba Poison, který už v poslední době vůbec nikdo nehraje, tak samozřejmě musí se to nějakým způsobem balancovat, aby ta hra byla nějakým způsobem stabilní a aby se hrálo co nejvíc karet, které jsou ve hře. Takže myslím si, že v tomhle tom je to pochopitelný. Dvojka. Co si myslíš o tom, že Supercell neustále dává do hry nabídky za reálné peníze i mimo zvláštních příležitostí, například Vánoce? Pochopitelně je to, já si myslím, že je to snad skoro v každý hře, ve které existují nějaký zdroje, nějaký peníze, suroviny, materiály prostě. Takže zase do her už to, já si myslím, že do dnešních her už to prostě patří, že je tam možnost koupit si, dokoupit si nějaký věci v Royálku, pochopitelně teda ty zdroje, nebo za ty si pak můžete koupit karty, že jo. Takže zase věc, kterou bych asi chápal. Za třetí, myslíš si, že se do Clash Royale dá hrát bez spaní reálných peněz do hry, třeba to, že většina karet, co přidávají, jsou legendy. To je věc, která mě zase celkem štve, že do her, jakmile v posledních několika updatech, jakmile přidávají nějaký karty, tak většinou jsou to i legendy mezi nima. Pochopitelně je těžký je získat a jestli se dá třeba vymaxovat v Clash Royale na level 13, aniž byste do hry dali ani jednu korunu, upřímně myslím si, že je to nemožný. Vždycky je potřeba koupit si nějaký ty gemy navíc, případně nějaký ty goldy a myslím si, že to úplně není nějaký možný.
Jak doufáš, že se Clash Royale bude vyvíjet, například předávání karet? Přitom díky za odpověď. PS, jestli si tohle dočetl až sem, tak ti přeji, ať brzo děláš otázky za 100 000. Pokračuj v tom, co děláš. Jsi nejlepší CZSK, CRCOC, YouTuber. Děkuju moc. A jak myslím, že se Clash Royale bude vyvíjet? Myslím si, že to bude něco jako s Clashkem, že to zase teď, určitě to ještě několik let poběží. Budou do toho dávat updaty, lidi to ještě bude bavit, ale jakmile jednou to prostě taky přejde. Samozřejmě, vždycky v té hře budou přibývat noví malí hráči, stejně jako v Clash of Clans. Každým dnem tam přibyde několik nových hráčů, několik set, několik tisíc, desítek tisíc, sta tisíc, já nevím, ale prostě vždycky se to bude nějak tak obnovovat. Ale přece jenom, jak jsem říkal, každá hra jednou někdy skončí. Akovela zabera YouTube volného času. Jsem přečet tak jako na půl česky, na půl slovensky, nevadí. YouTube mi zabírá hrozně moc času. I když vydávám dvě videa týdně, což je hrozně málo, tak přece jenom, když vám to shrnu, tak třeba minimálně 2-3 hodiny sedím u toho, když stříhám videa, upravuju videa a většinou tak půl hodiny sedím u natáčení videa. A potom se to video samozřejmě musí vyrenderovat, což jsou třeba 2 hodiny, a potom ještě uploadnout na YouTube, což v mém případě je třeba 5-10 minut, to bych až tak nepočítal. Ale rozhodně zabírá to hodně času, ale nelituju toho a myslím si, že je to dobře. Tohle mě strašně rozesmálo. Kolik vážíš kilo? Alespoň první 3 čísla, prosím. Týpek mě rovnou odsoudil k tomu, že mám 100 kilo plus. Radši jdem dál. Od kolikých rokov natáčáš? Tohle jen 100. Jak jsem říkal, tak první video bylo teda před 3 rokama. A ještě jedna věc. Tohle video jsem chtěl vydat 1.2., což je den mých narozenin, takže mi všichni můžete popřát dolů. Dneska mi teda je 14 let, doufám teda, že tohle video stihnu ještě vydat toho prvního. Případně si myslím, že maximálně ho vy vidíte 2. února. Každopádně natáčím v tom případě od 11 let, s tím, že obávám se, že nějaký videa už jsem začal tvořit i v 10, ale už si to jenom nepamatuju, takže přece jenom už je to dlouho. Co řekli rodiče na to, že natáčíš na YouTube? Mamka to nějak tak asi věděla, protože jsem se vždycky zavřel do pokoje a pak jsem tam mluvil do mobilu. Táta ten to taky věděl, ale oba jsou s tím v pohodě. Pochopitelně jsou tady i nějaké otázky na tom, jestli mi to nějak vydělává. Tak samozřejmě nějaký menší, jak bych to řekl, nějaký menší příjem z toho je, takže rodiče jsou i tak šťastní, že ještě mi není ani 15, nedělám brigády a nějaký ten malinký přísun peněz, nějaký ten přivydělání si už dokážu obstarat ve 14 letech, takže jsou za to opravdu moc rádi. Čo by si chtěl v životě dosáhnout, se ptá Rino. Rino, zdravím tě. A tohle to je otázka, jako přijde mi to jako taková, takový ty otázky, jak chodí na Asku, jako automaticky, když si zadáte otázku. Ale ptát se 14-letýho kluka, čeho bych chtěl v životě dosáhnout, je to celkem těžký na to odpovědět. Nevím, určitě mít rodinu, být zdravej, mít hodně peněz a prostě žít si dobrý a luxusní život, si myslím. Bude video s tvým bratrem? Já doufám, že ne. Petráček se ptá, zaprvé, jak jsme se vlastně poznali, jak to u nás začalo a co nám spojilo cesty? Chtěl bych to slyšet z tvého pohledu. Já doplním za ten jeho komentář nouho mojo, protože pro jistotu, jak jsme se vlastně s Petráčkem poznali, oba jsme točili Clash of Clans, já jsem se ho nějak, nebo nějak jsme si takhle navzájem všimli, začali jsme si psát komentáře, oba jsme měli asi 200 odběratelů možná a zjistili jsme, že bychom spolu mohli spáchat nějaký společný video, doteďka si pamatuju, jaký trapas to byl. A odkaz na naše první video s Petráčkem máte tady někde na kartě, tak se na něj rozhodně, ale až po tomhle Asku, tak se na něj rozhodně mrkněte, protože opravdu je to sranda. A druhá otázka, kdyby ti odběry přibývaly průměrně stejně už na furt, jako je teď, za jak dlouho by si měl 100 000? To vám klidně prozradit můžu, no, není až úplně těžký si to dohledat, ale měsíčně mám teďka úplně nejlepší statistiky, co jsem kdy měl, a měsíčně mi přibývá 3 500 odběratelů, což je hrozně velký číslo, vám za to moc děkuju. A když jsem to nějak tak počítal, tak
100 000 odběratelů bych mohl dosáhnout příštího, pokud se to teda nebude zlepšovat ani zhoršovat, pokud prskám jak prase, pokud to číslo bude stejný měsíční, tak v listopadu příštího roku bych toho už mohl dosáhnout, si myslím. Jo, myslím si, že listopad příštího roku. Takže doufám, že se to zlepší a že to nebude trvat tak dlouho, protože 100 000 bych opravdu mega moc chtěl. Ogi, zeptám se tě, jestli ses někdy rozmýšlel, že bys si s YouTubem skončil, když tak proč? Ať se ti daří a velká gratulace, tvoje tvorba je super, nepřestávej. Děkuju moc. Samozřejmě s tím, že skončím, jsem přemýšlel hodněkrát. Když říkám hodněkrát, tak myslím opravdu hodněkrát, protože jak jsem říkal, zabírá to hrozně moc času. Ale když vidím, jak teďka se to úžasně zvedá, všechny ty čísla a statistiky jdou takhle nahoru, tak samozřejmě mě to úplně obrátilo můj názor a jsem strašně rád, že jsem neskončil nikdy a že mě to prostě furt baví. Komentář od člověka, který mě opravdu sleduje od furt prskám! Komentář od člověka, který mě opravdu sleduje už od asi 250 odběratelů a tady máte prostě otázku od něj. Ahoj, sleduji tě už od cca 250 odběratelů. Hodně jsi se od té doby změnil. V čem jsi rád, že jsi se změnil a co by si raději vrátil zpět nebo udělal jinak? Pochopitelně změnil jsem se, je to věkem, je to časem celkově, dobou a vším možným. Rozhodně jsem se změnil, zmutoval mi třeba hlas, samozřejmě vyrostl jsem. Ale jako přímo třeba tvorbu, že bych změnil nebo takhle, tak samozřejmě furt si stojím za těma Supercell hrama. A co bych rád změnil, asi bych byl rád, kdyby mě zase naplno bavilo to Clashko, protože to byla opravdu, je to skvělá hra, ale mám od ní teďka pochopitelně tu pauzu. Když jsi svoje první video vydal na tenhle kanál, čeho jsi chtěl dosáhnout? Já jsem původně ani neměl žádný ten cíl, jak jsem vám říkal, tak jsem točil furt ty zvířata a žádný cíl jsem úplně neměl, ale jakmile jsem začal chápat, co to jsou odběratelé a takovýhle, tak prostě vždycky, to bylo prostě, ty hranice a ty cíle se furt posunou. Začalo to stovkou, potom tisícovkou, desetitisícovkou a teď to je prostě ten cíl, ta hranice je prostě na 100 tisících. Bohužel otázky se tady furt jenom už opakujou, takže s tím videem jsme se dochýlili až ke konci. V tomhle tom videu jsem neměl za cíl natáhnout tohle video na 10 minut a dát tam co nejvíc reklam. Ale abych vám řekl pravdu, teď tady vybírám, stojím tady jak trotl a vybírám tady otázky už asi půl hodiny, takže nevím do kolika minut já tohle dokážu sestříhat, ale rozhodně chci, aby tohle video bylo svižný, rychlý a nevím ještě co všechno. Každopádně bych vám chtěl strašně moc poděkovat za překonanou hranici 15 000 odběratelů, protože jinak by tohle video ani nevyšlo. A prostě jste opravdu úžasný, chtěl jsem to vydat tady ten tematický den, kdy mám teda ty narosky, takže mi všichni můžete popřát povědě dolů, prosím vás, to byla sranda, ale popřát mi můžete. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, pozdravujte vaši babičku a čau.